Možná jo? Tak. Nic? Tak teď povoluj pomoutle ten. Odletí to. No. Je to odletí, možná dolů to spadne. Možná. Jdeme na to, jo, baby. Jo, jo, je to na tobě. Když tak jednou rukou si chyť ten ventil, a tě neupadne. Jo, mnohem lepší obrázek to chytit. A ti to nevycákne do držky. Jo, takhle. No. No. Povoluj, rychle. Rychle, ale tak si k tomu stoupni, vole, ať můžeš utéct. No jo. Ty vole. Co dělej? Co? Co dělej, povoluj. Kurva. No dělej! Obrtá ruku.